Nevím ani kde začít. Víte vůbec, s kým mluvíte? Jo, nazdar. Máte vůbec tušení, kdo já jsem? Vlastně, jsem fakt známej. Kámo, to je úžasný. Posloucháte mě vůbec? Tak jo. Tráva roste, sluníčko svítí a ptáci zpívají a brácho, já obožuju lidem. Jsem jak přírodní živel. Kdybyste byli, s kama pocházím, tak už by bylo kurva po vás.